Tak dáme a pánové, tady se rozhodne nejlepší z toho zápasu. Taky vaše reakce, podívejte se na ně. Notovenky jsou hledané na vítěz, vítěz na první místě. Místo druhého kola. Na třetí místě na čtyři se. Tobias Breyer až pátý. Třetí nejtěžší bolsou. Tak to byl nepříjemný pád. Předkažení, ale Tobias Breyer se zvedá. Pojďte mu zatkat. Tak to byl nepříjemný pád.